No Zlato, tak jestli si myslíš, že ti za ty 3 měsíce, co budeš pryč, tohle odpustím, tak se pleteš. Nikdy mě nikdo nenechytal na Buffalo špatně a ty takhle. No, tak řekla jsem si, že to odbudu co nejrychlejš, protože jdu do práce. Tak necelou hodinku po tobě. Sakra na zdraví. Fuj, díky.